Teplý večer 32,5 desetin stupně, tak to je klementinský rekord pro zítřejší den z roku 1807. No a co nás čeká nejen zítra, už prozradí zprávy o počasí, u kterých vás vítá Romana. Hezký večer. Nejvíce sluníčka se zítra dočkáme ve střední Evropě, jinak by mělo být oblačno až polojasno, místy s deštěm, ojedinělé s bouřkami. Nejtepleji bude v Itálii, teploty okolo 33 stupňů Celsia. A podíváme-li se do Moskvy, tak tam budou mít polojasno s teplotami okolo 22 stupňů. Na našem území vystoupí zítřejší odpolední teploty na 21 až 25 v tisíci metrech na horách, teploty okolo 16 stupňů. Provázet nás budou ráno ojedinělé mlhy, jinak by mělo být, jak sami vidíte, krásně slunečno, polojasno nebo skoro jasno. Biopředpověď je jednička, tedy mírná zátěž. Také v pátek by mělo být zpočátku polojasno. Během dne však očekávejte od jihozápadu přibývání oblačnosti, místy s přehánkami, ojedinělé s bouřkami. No a v sobotu to vypadá na zamračenou oblohu, oblačno až zataženo, občas déšť, ojedinělé bouřky a odpolední teploty 18 až 22 stupňů Celsia. Index žízně 6,4 a 2, a to znamená, že váš subjektivní pocit žízně se bude postupně snižovat. Tak uvidíme. Každopádně vám přeji hezký večer a zítra se těšíme. Na viděnou.